Jasný. Dobrý večer všem. Děkujeme za přijetí, za pozvání. Dnešní přednáška by měla být věnována starému zákonu, originálu starého zákona, což je spojeno samozřejmě s Kumránem, čili pokud někdo z nás přišel přilákán tím jménem Kumrán, tak nemůžete se, když se není vidět, tak zazní a bude to hodně důležitá část této přednášky. Ale o čem bude? Tak to, chtěl bych se ještě umluvit trošku na začátek. Když jsem se potom tu přednášku připravoval, tak jsem si trošku zoufal, protože to téma náročné co do množství fakt, které tady zazní. Takže pokud se vám bude zdát, že toho říkám moc těch faktů a že se tu ztrácíte, tak se ozvěte případně, že ať trošku zpomalím, nebo začnu trošku vypouštět nějaké věci, pokud možno. A pokud by to nějak nešlo, tak se vám omlouvám a prosím o trpělivost a dnešní. Začneme trošku teoretickými úvahami. Většinou, když čteme starý zákon, tak naprosté většině předpokládám, že čteme tady tuto knihu, toto vydání, nejčastěji, což je český ekumenický překlad, pravděpodobně u nás nejčastěji používaný stále ještě. A je to překlad. Překlad z, pokud se týká starého zákona, z hebrejštiny, trošičku z aramejštiny, trošičku z řečtiny do českého jazyka. A je to úplně stejné, jako když čteme libovolnou jinou knihu z překladu. Překlady anglické literatury, francouzské, italské, a tak dále. Když normálně čteme nějaký překlad, tak většinou víme, že je to překlad, máme nějakou jasnou představu, o tom, jak ten originál vypadá. Já mám tady příklad, který z Biblii nemá celkem nic společného, právě proto je podobně hodný. Možná někteří z vás poznávají tu knížku. Ano, přesně tak, Robinson. Tak, když čteme český překlad Robinsona, když je podnové obrázky v tomto vydání, tak máme jasnou představu, že existuje nějaký anglický psaný originál, který vznikl v nějaké době. Kdo ho napsal, Robinsona Crusoe? Poznali jste tu knížku? Tak. Dostaneme se k tomu rozdílu v zápětí. Daniel Defoe napsal knížku v angličtině, byla přeložena do češtiny, my čteme překlad. A teda máme tu představu nějakou jasnou, že někde leží možná Defoe rukopis, každopádně, kdybychom trošku pátrali, asi budeme schopni najít i první vydání Robinsona Crusoe v angličtině. O co mi jde? Máme jasnou představu, co to je originál. Když čteme starý zákon, teď je otázka, kladli jsme si někdy otázku, kde leží ten originál, ze kterého překládáme, nebo ne? Kde se vlastně bere? No, může někdo mít, moc se s tím nesetkávám, ale občas to někde zazní, představa, že v nějakých vatikánských archivech leží originál starého zákona, který je bedlivě střežen a z toho se jako opatrně překládá, tak to ne. No, ale pokud ne toto, tak teda kde se bere? Řeknu rovnou, originál starého zákona nemáme k dispozici, on neexistuje. Proč a jak to vypadá, tak jak k tomu došlo, tak k tomu se dostaneme. Ale o Robinsonovi Crusoe jsem mluvil ještě z jiného důvodu, právě protože mám tady dvě verze. A teď otázka je, když hledáme originál Robinsona Crusoe, která z těch dvou to je? Tak, pro vás nebo pro mě pravo, Daniel Defoe. Co je toto? Vleva. Volně zesmušněné, prodíti nechané, protikomunistické. Tak, celkem pěkně řečeno, rozhodně to není překlad. Překlad je takto, originál to nemám, ale tu český překlad Defoe a Robinsona a české převyprávění z 56. roku. Od Plery. Pokud, říkal jsem to dneska už jednou, si představíme nějaké náboženství námořníků, kteří budou považovat Robinsona Crusoe, hypotéza, prostě tu potřebu, za mesiáše,
a budou považovat tím pádem právě Robinson Crusoe za posvátný text a budou se pít po originálu. Po čem šáhnou? A to je právě ta otázka starého zákona. Jo, co ti má na mysli? Starý zákon, uvidíme, má spoustu verzí. A my se budeme ptát, která z nich je originální. A stejně jako v případě Robinsona Crusoa, budete mít na výběr. A budeme se ptát po kritériích, co z toho bude pro nás originál. Protože o Plymouthu Crusoovi nemůžete říct, že to je překlad. Nemůžete o něm říct, že to je... nemůžete říct, že to je překlad. Takže co to je? Je to samostatné svébytné literární dílo, které se inspiruje Defoem, ale z literárního hlediska má svou hodnotu. Je to prostě jiný Crusoe. Je to jiná postava, trošku jiný příběh, Plymouth zdůrazní něco jiného, něco vypustí, tak dále, ale vytvoří svého vlastního hrdinu, svůj vlastní příběh. Čili z literárního hlediska, tak máte dva originály, máte tak dvě literární díla, ano, jedno je pozdější a inspiruje se tím starším, ale proč nečíst? Moje generace na ní vyrostla na Plymouthovi. Znáte, pro mě Robinson Crusoe je primárně na Plymouth. A dokážu si představit spoustu lidí, kteří řeknou, vím, že to pochází od Defoe, ale Pleva, to je ten můj Robinson, na kterém já jsem strávil mládí. A tím pádem si dokážu představit v úvodovkách ty námořníky, kteří zvolí tuto verzi, jako tu pravou a posádku. Já jsem zjistil až v pozdějších letech, že toto není originál úvodovka, že toto je převyprávěno. No, po mnoho let toto byl ten Robinson Crusoe. Tolik do začátku. Teď na to zapomněte a k tomuto tématu se vrátím ještě jednou na konci. Toto bude osnova přednášky, bude mít čtyři základní body. Nejprve se podíváme na otázku, z čeho se překládá starý zákon posledních 500 let přibližně. Tam je to celkem. Je to dlouhá doba, krátká doba, záleží na tom, jak se na to budete dívat. Každopádně posledních 500 let je tam jistá stabilita ohledně toho, z čeho se překládá. Potom se podíváme u těchto posledních 500 let, jaké další staré zákony ještě byly k dispozici, jaké staré zákony byly známy, jaké další verze ještě existovaly, i když se z nich většinou nečekalo, aspoň v střední západní Evropě. Potom se podíváme na objevy v Qumránu, což znamená od roku 1947 a dál, co se na této lokalitě našlo, a jaký to má dopad potom na starý zákon, na text starého zákona. No a nakonec se to zase zhrneme a podíváme se, co to teda znamená, co s tím, jak to interpretovat, jak to nerozumíme. Takže teďka ta taková jednoduchá záležitost. Posledních 500 let, z čeho překládáme, včetně dneška. Zatím teda stále ještě. Ono se to taky možná změní. Já doufám, že nemoc brzo, než brzo. Takže. Případně mám to polovinu 15. století, vynález nebo zásadní vylepšení knihtisku a z toho přichází snaha, když se teda něco vydává tiskem, tak vydávat i původní verze textu, čili v originálním znění. A v západní Evropě se objevuje snaha vydat tiskem také český nový zákon, hebrejský starý zákon. Vydávají se texty takzvané polygloty, to znamená vydaná Bible, kde na jedné stránce máte 4, 5, 6 jazykových verzí současně. No, aby čtenář znalý těchto jazyků mohl okamžitě porovnávat, co jak stojí, v jaké verzi. Vždycky pro tuto dobu, pro 16. a 17. století. A v rámci této snahy tady také vychází hebrejský starý zákon, o něco později řecký nový zákon. A starý zákon vyšel tiskem několikrát a dostávám se k té otázce. Ten, kdo dělal sazbu, kdo sázel ta hebrejská písmenka, z čeho vycházel? Vycházeli z těch rukopisů starého zákona, které tehdy měly k dispozici, čili podle toho v dané obci, v daném městě, v daném kraji, jaké existovaly exempláře hebrejského starého zákona, tak to potom vydali tiskem. Celkem brzy se ustálila Bambergiana, je taková druhá rabínská Bible, což je
textově, potom tento text, vám chvíli to pošlu, toto tam nepochází z 16. století, to je 20. by se nedopletil, ale je to ten týž text. Text tzv. Druhé rabínské Bible vznikl v Itálii a vznikl vlastně náhodně. Vznikl tak, že vydavatelé toho textu měli k dispozici několik rukopisů starého zákona, porovnali je a vytvořili jakýsi kompilát. Jo, někde byly staré jasné chyby, tak ty opravili a vydali nějaký hebrejský text starého zákona, který získali na základě těch rukopisů, které měli tehdy v Itálii k dispozici. A tento text se v podstatě vydával až do začátku 20. století. Když se na tím zamyslíte, je to jeden náhodně vybraný text starého zákona ze severní Itálie. Na to se přišlo celkem brzy, to znamená, že velmi záhy začaly vznikat různá porovnávání. Čili zatímco se neustále a znovu tiskem vydávala tato hebrejská Bible, tak spousta badatelů chodila po Evropě i po Blízkém východě, porovnávala tento text s dalšími rukopisy a vznikaly další knížky variantních čtení, to znamená celé seznamy toho, že v jakých rukopisech se tentýž text vyskytuje jinak. Protože neexistují dva identické stejné rukopisy starého zákona. Vemte si, když nějaký text 1000 let opisujete a víc teda v tom případě, tak ručně opisujete, tak vždycky uděláte nějaké chyby. Ten, kdo opisuje po vás, z vašeho rukopisu, udělá další chyby. A opisujete z opisu a z opisu, tak logicky každý udělá nějakou chybu, pak se ty chyby hromadí, pak se opravuje a tak dále. Ale výsledkem je, že existují stovky odlišných rukopisů starého zákona, které ještě ne. A čiže vydává se Bamberská, druhá rabínská Bible se vydává stále znovu a znovu a k tomu se vydávají knížky těch různočtení, čili seznamy toho, jak to všelijak ještě v různých dalších rukopisech je. Celkem chaos, když to řekl. Ta druhá rabínská Bible je vydávaná v podstatě až, mám to pošlo, jak to dívat, jinak trošku se uvolním vazlí, tak se nerozpadnu úplně. Je to slyším, že z 27. roku, je to vydání s německým překladem. Rok 1937 je v tomto smyslu zlomový, protože byla opuštěna ta druhá rabínská Bible a po několika z těch letech se začal vydávat jiný text. Z našeho hlediska to bude logičtější. Už dlouho dobu se diskutovalo o tom, že druhá rabínská Bible je prostě náhodně vybraný text bez nějaké zásadní kvality. A tak se rozhodli vydávat text nejstaršího dochovaného úplného hebrejského starého zákona. Nejstarší úplný starý zákon v hebrejštině pochází z roku 1009 a je, říká se mu Leningradský kodex. Leningradský, protože je uložený v Leningradu, nebo Petrohradu. Leningradský kodex. A všimněte si, pochází z roku 1009. Vemte si, že je to víc než 1000 let po vzniku těchto textů. Starozákonní texty byly před Kristem. A nejstarší dochovaný rukopis, úplný, máme z roku 1009. Strašně velká. Strašně velká časová proroka, naštěstí byl schopný. Všech starozákonních knih v hebrejštině. Jeden jediný kodex, čili svázaná kniha,
která obsahuje všechny knihy starého zákona. Protože existují i starší, ale neobsahují všechny knihy. Existuje Alepský kodex, který obsahoval kdysi až do roku 47. Také úplný starý zákon, ale při vzniku státu Izrael byl vážně poničen, takže velká část dneska chybí, čili nepřichází v úvahu. Jsou známy ještě sbírka proroků, která je starší než Leningradský kodex, ale neobsahuje všechny knihy. Čili kompletní starý zákon, který úplný text všech knih, je Leningradský kodex. To znamená bez těch deuterokanonických. Samozřejmě, ano, bez deuterokanonických knih, které nejsou součástí hebrejského starého zákona, termín tady, ale budíš. A ty se potom vyrobili. Ale to, co mají židé, ten hebrejský kanon, nejstarší je z roku 1900. Chtěl jsem se zeptat, ta Bible karalická je jako, ty dělali překlad sami, jo, takže no, Bible kralická je překlad provedený v druhé polovině 16. století z hebrejštiny, z těch rukopisů, které měli králičtí k dispozici. Jo, což je další varianta té druhé rabínské Bible de facto. Jo, to, co ten dotyčný měl k dispozici, to použil pro překlad a z toho přeložil. Jo, to, že Baratele se na první polovině 20. století přiklonil k Leningradskému kodexu, je důležité v tom smyslu, že si řekli tak jako z těch všech rukopisů, které tady jsou, který vezmeme jako základ, ten nejstarší. Je to jedno z kritérií, které se dá použít. Přitom jsou všechny stejné. Když vezmete Bibli, tak můžete použít kterýkoliv překlad a je to stejné. Dneska ano, protože dneska všechny překlady, které máme v dispozici, jsou z toho Leningradského kodexu. Mají anglická Bible a i česká Bible, jo, to je prostě 21. století. Ano, to je všechno víceméně stejné. Jsou stejné v tom smyslu, že všechny používají stejnou předlohu Leningradský kodex. Ale pokud vezmete kralickou, pokud vezmete King James version, čili Biblikále Jakuba a tak dále, už to je tam trošičku něco jiného občas. No. Nemůže být jiného, jako významově je to stejné. Někde se vyjde jiné slovo, někde vypuštěné slovo, jiné slovo. Jsou to drobnosti někdy, většinou. Ale ten text se liší. Jo, pokud vydáváte překlady, to většinou vás, ano, překlady to většinou ani moc nepoznáte. Jo, protože většinou rozdíly mezi překlady jsou víc způsobené technikou překladu než předlohou. Ale pokud chcete vydat originál, původní text nějaký, který si budete řídit, tak máte k dispozici několik set možností. Když je ten Leningradský kodex tak jedinečný, budete trošku mít exkurs do jeho historie? Nebudu. A tak aspoň něco. Tak budu jednat, protože není jedinečný, on je nejstarší. Je nejstarší úplně, což je jediná jeho jedinečnost v podstatě. A jak jsi dostal do Leningradu? Čím si zasloužilo to Rusko vlastně? Já řeknu vám, jak se tam dostal, ale většinou to je způsobeno tím, že kdo má komu prodat. A kdo mu zaplatí víc. Je to otázka obchodů. No, často se stává, že část kodexu, část listů jde jinam než zbytek knih, protože někdo si koupí pár listů. Ale bohužel k Leningradskému kodexu vám nic asi neřeknu, protože nevím, jak se dostal kompletně na Leningradu, odkud se pokázat. Nicméně tenkrát v tom 15. století těm Italům znám nebyl samozřejmě, že? Nebyl. No a tím vzali se to, co měli po ruce, protože máme nový knih tisk, vydejeme ještě tedy to, co máme po ruce. Dobře. Od toho roku 37 se víceméně používá Leningradský kodex. Leningradský kodex potom je základem toho, čemu se říká Stuttgartská hebrejská Bible, což je toto vydání, toto je přetištěný Leningradský kodex. A toto je to, z čeho se překládá dnes. Taky tam jsou odlišnosti. Leningradský kodex má jiné pořadí starozákonních knih, než je tady. Ale text těch knih je tento. Takže mě pošlu, ať tento máte. To vlastně to zeptáme, co to reálné věci, které předmíme zpracně. A dnes se začíná trošičku měnit situace právě díky Qumránu. Nicméně Leningradský kodex stále ještě je běžně používaný jako základ pro všechny překlady a ve 20. století v podstatě
v druhé polovině 20. století křupiny jsou dělány na šampán, víme, právě z Nikaského kodexu. Jinak, když budete v roce ten Leningradský kodex, tu hnědou knížku, tak si všimnete, že dole máte malý poznámkový aparát, který uvádí, že v různých jiných verzích ten text vypadá jinak. Proto už máte poznámkový aparát, který vám říká, že v dalších variantách máte jiný text, který může měnit význam textu starozákonního nějakým zásadním způsobem. Uvidíme za chvíli. Tak. To byla první část. Posledních 500 let hebrejský text, ten, který byl k dispozici, její další dobu, druhá rabínská Bible, potom vystřídaná konvenčně v podstatě zvoleným nejstarším leningradským kodexem. Během těchto 500 let, ovšem, tento starý zákon nebyl jediný starý zákon, který byl známý. Byly známé dva hlavní další ještě. Které to byly? První z nich je samaritánský Pentateuch. Tak, když se řekne Samaritán nebo Samařan, tak co se vám vybaví? Tak, byl jsem Samaritán, něco jiného? Město Samaří, od Jeruzaléma. Samařané jsou mimo jiné židovská náboženská sekta. Prosím vás, to slovo sekta neberte v negativním smyslu. Židovství na přelomu letopočtu doby Nového zákona se skládalo ze samých sekt, kde z nějakého asi hlavního proudu. Čili tady to sekta neznamená nějaký okrajový extremistický náboženský proud, ale prostě náboženská skupina v rámci židovství. A sama samařská nebo samaritánská židovská sekta existuje dodnes. A jejím specifikem je, kromě spousty dalších věcí, že má svou vlastní Tóru. Židé mají ten starý zákon, který víceméně drží, který koluje, který je víceméně, řekněme, zhodný s naším starým zákonem, ale Samařané používají pouze pět knih Mojžíšovi. Žádné další knihy nepoznávají. Mají pouze pět knih Mojžíšovi, pouze Tóru. A na počátku 17. století se do Evropy dostal jeden z těchto pentateuchů samařských a zjistilo se, že je odlišný od toho, který mají v úvozovkách normální židé, čili ten arménský židovský proud středověku. V čem se liší ten samařský pentateuch? Liší se samozřejmě na místech, kde samařská teologie se odlišuje od toho nám známého arménského judaismu. Například je to zdůrazňování Holy Gerizim, kde si Samařané postavili svůj vlastní chrám oproti chrámu jeruzalémskému a tak dále. Ale liší se, říká se, na nějakých třech tisících místech. A velká část těch změn není odůvodnitelná tím, že by Samařané si ten text změnili podle své teologie. Je to prostě jinačí verze téhož textu. A najednou tady máte právě ty dva Robinsony, dva originály, dva texty, a vy nejste najednou, nejste schopni, jste nuceni, tak to chcete posoudit, který z nich je ten pravý, který z nich je starší, který z nich je věrnější originálu, který z nich je originál. Každopádně existují tady dva hebrejsky psané staré zákony, které se na mnoha místech celkem dost liší. Ten, který používají Židé, a ten, který používají Samařané. V Evropě to naznamená na začátku 17. století, od roku 1616 přibližně. Nejstarší rukopis samařského pentateuchu pochází ze počátku 12. století, zatím jenom o trošičku mladší než leningradský kodex. Upozorňuji, je to pouze pentateuch, to je malá část toho, co je židovský, hebrejský starý zákon. Nicméně ukazuje na to, že starozákonní knihy mohou mít více hebrejských psaných verzí. A mluvil jsem o dvou odlišných starých zákonech, protože máme tady ještě Septuagintu. Septuaginta je řecký text starého zákona, už nejbližší, to řecký překlad, který ovšem vznikl ve 3. až 2. století před Kristem. To znamená ještě před vznikem nového zákona, to znamená, že v době Ježíšově, tam, kde Židé hovořili řecky, čili mimo Judsko, v Egyptě, v Malé Asii a tak dále, kde hovořili řecky, používali většinou tento řecký překlad svých svatých písem. Novozákonní autoři ho, pokud citují starý zákon, většinou citují spíš Septuagintu, než že by překládali sami z hebrejštiny. Pro Židy v tehdejší například letopočtu
běžně používaná verze starého zákona. Řecký překlad. Nejstarší kodexy Septuaginty pocházejí ze 4. až 5. století po Kristu, takže ve srovnání s ranním řeckým kodexem jsme tam ohodili. A septuagintní text, text tohoto překladu, se liší od hebrejského skutečně na mnoha místech a zásadním způsobem. K příkladu odlišnosti se dostaneme za chviličku. Jenom připomenu, že byl to právě tento řecký překlad, který byl používán v prvních staletích křesťanů, protože první křesťané neuměli hebrejsky, většinou mluvili řecky. A používali řecký starý zákon. A používali ho také pro překlad potom do svých jazyků. Takže první překlad do latiny byl z řečtiny. Pro nás bude zajímat to, že Cyril Metoděj, když překladali starý zákon, překladali ho ze Septuaginty, z řečtiny. To znamená, že když si potom vezmete tyto překlady, které se dostaly do národních církví, tam, kde byly křesťané, tak to nebyl ten text, který my dneska známe ze starého zákona, který tady koluje. To byl ten řecký text. Jak se liší? Jeden z takových typických a klasických vaděných příkladů je právě kniha Jeremiáš. Protože kniha Jeremiáš je hebrejský text je asi o jednu osminu delší, omlouvám se, než řecký, čili řecký je kratší. Což je právě ten základní problém. Protože když opisujete, když vznikne nějaké dílo, když nějaký text, a vy ho chcete změnit, tak většinou ho doplňujete. Většinou platí, že ten delší text doplněný je mladší. A tady ten delší, ten tím pádem mladší, by byl ten hebrejský. První velký otazník. Lišili se o jednu osminu textu, tak to znamená, má-li kniha Jeremiáš přes 50 kapitol, je to několik kapitol celých, které chybí v řeckém textu oproti hebrejskému. V druhém bodě to zelené a červené je ukázka toho, jak to může vypadat. Celý ten text je obsažený v hebrejském textu a to, co je to, co je červené, tak chybí v řeckém. Má to ten hebrejský. Já si dovolím tomu věnovat ten čas a přečíst to a sledujte, jestli vidíte dobře barvy. Zelená a červená to není, nejsou náhodné věty. Ty zelená barva a červená barva se od sebe liší zásadním způsobem obsahem toho textu. To, čím se řídí národ, je bouhý předuk. Dřevo poražené v lese, výrobek přitesaný dřevosilnou rukou. Krášný stříbrem a zlatem, hřebíky a padivý upevňují, aby to nebylo vratké. Jsou jako strašák v okurkovém poli. Nemluví, musí se nosit, sami neudělají ani krok. Nebojte se jich, nemohou udělat nic zlého ani dobrého. Prorok hovoří o pohanských modlách. Červený text, ten, který má hebrejský text, ne ten řecký. Nikdo není jako ty, Hospodine, jsi veliký a veliké je tvé jméno pro tvou bohatýřskou sílu. Kdo by se ty nebál, králi pro národu? Úcta patří jenom tobě. Ze všech mudrců pro národů a ze všech království není nikdo jako ty. Jsou tupí a hloupí do jednoho, dají se vodit přeludy k pouhým dřevem. Autor oslovuje Hospodina. Chválí Boha. Vracíme se k tomu společnému textu. Tepaným stříbrem a dovezeným staršíše a zlatem supazou, výrobkem řemeslníka a rukou zlatníkových, je oděno purpurem a nachem, ale vše je výrobek dovedených řemeslníků. Vracíme se zpátky k tomu původnímu tématu. Červená barva, to, co je navíc v hebrejském, avšak Hospodin je Bůh pravý, on je Bůh živý a král věčný, před jeho rozlícením se chvíje země, pro národy neobstojí před jeho hrozným hněvem. Tematicky zase nic jiného. Zpátky. A zase se vracíme zpátky, řeknete jim toto, bohové, kteří neudělali nebe ani zemi, zmizí ze země i spod nebes. Tady už se nepohybujeme v rozdílech mezi slovy. To jsou celé kapitoly, pasáže, verše. Upozorní ten řecký text je ten, který používají křesťané v první staletí a mě ve východních církvích ho většinou používají dodnes. Protože proč my vlastně používáme hebrejský text, je ve značné míře dílem jaksi náhody. Uvidíme proč, když tak mi to připomeňte. Jak to, že latinská západní církev používá hebrejský starý
zákon. My jsme ti pouzuka divní, ti nestandardní. Zhrnutí. Za posledních 500 let, tím pádem, tady byly známy tři verze starého zákona. Hebrejský text, kterým se říkal masorecký, s tím textem, s tím termínem se budeme setkávat častěji. Je to ten text, který tady koluje, ten, který se používá dneska, leningradský kodex. Jo? Hebrejský, masorecký text. Potom tady samaritánský nebo samařský pentateuch, ten tady používají samařané, odlišný od hebrejského textu, psaný v řečtině. A pak je tady Septuaginta, velmi známý řecký překlad, z doby před Kristem ještě, který se liší na velmi velkém, na mnoha místech zásadním způsobem. Jak se tyto odlišnosti vysvětlovaly? Nejsnazší je říct, dobře, samařané si tam přidali svoje věci, protože jsou heretici, jsou to, nejsou to ti ortodoxní pravověrní židé, a autoři Septuaginty, překladatelé, neuměli hebrejsky, nebo to úmyslně při překladu měnili. Ale ne všechny změny odůvodníte jako změny, které způsobil překladatel, buď svou nešikovností, nebo úmyslnou snahou změnit text. A už v 18. a 19. století se setkáte s názory, které říkají, nejsnazší vysvětlení by bylo, kdybychom připustili, že překladatelé Septuaginty toho řeckého překladu měli jinou předlohu. Měli před sebou jiný hebrejský starý zákon, než ten, který používáme dnes. Ale až do roku 1947 proto nebyly důkazy. Prostě byly tu tyto tři verze a nikdo nevěděl, jaký je přesně mezi nimi vztah. Co je originál, co je kopie, co je kvalitní text, co je méně kvalitní text. Nevědělo se. Různé hypotézy, různé teorie, ale jak z toho nikdo nevěděl. Ale to zůstávají tady ty zásadní otázky, co z těch verzí je vlastně originál, a potom ta přinesená otázka je zásadní, co je originál. A co se našlo teda v tom Qumránu? Tak, to objevím v Qumránu. Takže jenom krátce, v letech 1947 až 1956 bylo objeveno celkem 11 jeskyní s hebrejskými a anglickými texty v okolí Qumránu, to znamená severozápadně od Mrtvého moře. Předpokládám, že minimální část z vás ve staré zemi byla. Navštívili jste Qumrán, nikdo? Byli jste ve staré zemi? Já se přiznám, že já ještě ne. Já jsem o tom lépe než já. Qumrán není jediná lokalita, kde byly nalezené texty hebrejské mimo jiné starozákonní. Je třeba zmínit ještě další lokality okolo Mrtvého moře, na Halhevě, Uvalim Rabba, Masada, tři hlavní. I když Qumrán, co se týká kvantity, tak vede bez konkrétně. V qumránských jeskyních bylo nalezeno mnoho textů nejrůznější povahy, ale mimo jiné také biblické texty, to znamená texty toho, co dneska jsou starozákonní knihy. Když se ty texty objevily, tak si dokážete představit to napětí, že teď se třeba rozvíme, jak to teda vlastně je. Protože najednou, tak ty qumránské texty pocházejí z doby 2. století před Kristem až 1. století po Kristu. Čili přelom to počtu, můžeme se to zjednodušit na 1. století před Kristem, tak ten střed. Čili těsně před dvou novozákonní. A najednou tady byla ta naděje, že teď se dozvíme vlastně v tom 1. století před Kristem, který z těch textů vlastně byl tehdy užíván. Ten samařský, ten rabínský, běžný, co to koluje, nebo ten septuaginta, ten řecký. Qumránu, tak se našlo spoustu textů, tam se dá zabývat spousty věcí. Upozorňuji, že všechno, co bylo kdy řečeno o Qumránu, tak jsou hypotézy. Nevíme přesně, jaký je vztah obyvatel Qumránu k těm spisům. Mohli to být autoři, ale taky může být, nemusí být žádný. Nevíme, kdo v Qumránu bydlel. Většinou se říká esejci, esejní, ale mohli to být Saduceové, někdo říká, byla to vila. Nemá to nic společného, žádný kášel a tak dále. Nicméně nejčastější a obecně přijímána teorie je, že v Qumránu sídlili esejní, čili další židovská sekta, která je autorem těchto textů. A co se tam teda z těch biblických textů našlo?
Takže tam mnoho zbytků různých knih, něco přes 200. Byly tam exempláře téměř všech starozákonních knih, téměř. Nenašla se tam, pokud si pamatuju dobře, kniha Ester, nenašla se tam kniha Nehemiáš, ale to může být náhoda. Prostě nemáme pravděpodobně všechny kumránské texty, čili třeba existuje 12. jeskyně, kde to je, nebo je to nějak strašně Nehemiáš se nachází na těchto institucích, které podlehly rozkladu, nevíme. Nicméně tyto knihy se nenašly, ale naprostá většina starozákonních knih tam je dosečená. A teď. Některé z těch rukopisů z prvního století před Kristem odpovídají věrně tomu klasickému hebrejskému mazoreckému textu, který je potom dosečený i leningradským kodexem tomu, co dneska překládáme. Typickým příkladem s často uváděním je tzv. Velký Izajášův svitek. Pochází z první kumránské jeskyně, první znamená první objevená. Je to znamená tuším ten, co máte dole stažený a internetu a napocený tady. To kompletní kniha Izajáš. Pravopis hebrejštiny je trošičku odlišný, ale pravopis. Text jako takový je v podstatě stejný. A mimo jiné to ukazuje na to, že opisovači byli schopni tisíc let věrně opisovat. Protože ten leningradský kodex, který je o tisíc let starší minimálně než tento Izajášův svitek, je v podstatě větší. Rozumíte mi. A to se týká většiny biblických textů Qumrán. Ale, je to jedno velké ale, některé ty rukopisy odpovídají spíše Septuagintě, tomu řeckému překladu. Nemůžeme říct, že by v Qumránu byly nalezeny texty, které by sloužily jako předloha pro překladatele do řečtiny. Nicméně jsou i tam několik hebrejských textů, které jsou povahu v podstatě odpovídají tomu, co stojí v tom řeckém textu. Takže ti, kteří předtím říkali, překladatelé Septuaginty uměli dobře hebrejsky, ale prostě měli jinou předlohu, proto ten text vypadá jinak, tak zjistili, že mají pravdu. No? Řecký překlad byl přiložený z jiného originálu. Qumrán to existenci tohoto originálu více méně dosvědčuje. No a potom, aby to bylo úplné, tak některé z těch nalezených textů odpovídají spíše tomu samařskému pentateuchu, i té třetí verze. Takže ani samařané nejsou ti, kteří by si to měnili v teologických důvodů, že prostě jsou odlišní, jak se tam ten text upraví. I jejich text existoval v prvním století před Kristem. A potom tam máte skupinku textů, která neodpovídá ani jedné, ani druhé, ani třetí verzi, ale tvoří verzi čtvrtou, pátou, šestou, sedmou. Takže ne, že tu máme tři verze, ale máme tady víc. Tak, co to všechno znamená? Pokud si někdo dělal naději, že teď si dozvíme, jak to je, když jsme objevili Qumrán, tak nakonec se dopadlo, že je to ještě horší než předtím. Předtím jsme měli jasný teorie, máme tři verze textu a nějak se s tím popereme. Teď je tady naprostý chaos. Výhodou Qumránu je minimálně to, že jsme se o tisíc let přiblížili k originálu. Jestliže předtím nejstarší text byl leningradský kodex z roku 2009, nyní jsme v době prvního, nyní druhého století před Kristem. A například vezmu tady si knihu Daniel, což je se těch hebrejských textů starozákona pravděpodobně ten nejmladší, který se, jeho žník se datuje někdy do 60. let druhého století, či 160 před Kristem. A qumránské texty obsahující knihu Daniela jsou, dejme tomu, z prvního století před Kristem, tak jsme nějakých 80-100 let, necelých 100 let od originálu, od vzniku knihy. A toto nám mohou novozákonníci závidět. Takovou tu blízkost kopie dochované k originálu. Velká výhoda, velké plus qumránských nálezů. Nicméně pamatujeme stále na to, že pořád ještě nemáme originály. Stále ještě desítky a stovky let některých knih chybí k originálu. Velmi zajímavá věc je, že na jednom místě v Qumránu nebo v nejbližším okolí kolovalo několik verzí starozákonního textu a nikomu to pravděpodobně nevadilo. To je velmi zajímavá skutečnost.
která by dneska často budí trošku senzaci, protože dneska, když jsou dvě skupiny, každá má jiný text, tak se hádají tam jakože buď jeden nebo druhý, a toho druhého jakože argumentujeme nebo odsumíme vedejší kolej. Tady se zdá, že nikdo neměl problém s tím, že jeden den napisoval Izajáše podle jednoho kodexu, druhý den napisoval Izajáše podle druhého kodexu a nevadilo to. Tak, máme tady dvě otázky. Jak mohlo dojít k té situaci, že na jednom místě máte několik verzí od jedné knihy? Převedeno na Robinsona Crusoe, na jednom místě se opisuje Defoe Crusoe a nikomu to nevadí. A nezapomeňte, že ty texty jsou považovány za autoritativní, za závazné. To není Robinson Crusoe četba do postele večer přes spaní. To je posvátný náboženský text. A přesto nevadí, že máme více variant, více kotlí. První otázka je, jak k této situaci vůbec mohlo dojít. A druhá, neméně zajímavá otázka je, jak došlo k tomu, že zůstala jenom jedna jediná verze. Z těch všech verzí, které jsou dosvědčeny v Qumránu, dnes máme jednu hebrejskou, dobře, plus samozřejmě Pentateuch, plus Septuagintu. Máme tři verze, ale ty další zmizely. Jak to? Proč? První otázku, tam je spousta teorií, budou nás zajímavé dva pánové, Kenneth Moore Cross a Emmanuel Toff. Pan Cross, jsou to dva ty hlavní, které se tím zabývají, a jejich teorie jsou ty převažující, ale existují samozřejmě i další. Oba se snaží vysvětlit, jak v této situaci došlo, a Cross říká, existovaly tři velké skupiny Židů, podle toho, kde žili. Jedna velká skupina Židů žila v Mezopotámii, v Babylonii. Už od babylonského zajetí a žili tam až vlastně pořádně dál. Druhá skupina žila v Judsku, ve své domovině, a potom jedna veliká skupina Židů žila v Alexandrii v Egyptě. A Cross říká, že každá ta skupina měla svou verzi. Přeci když máte v lokalitě několik set kilometrů od sebe, a tam se to opisují, tak máte, jo, je celkem vysvětlitelné, že vznikají tři varianty, tři verze, každá se vyvíjí svým vlastním jménem. A Cross říká, že ve 2. století před Kristem, se Židé přesouvají z Egypta a z Babylonie do Judska a přináší s sebou i své verze. Nejenom to 2. století před Kristem se na jednom místě setkají všechny verze dohromady. A vzniká zmatek, vzniká chaos. A podle Crosse ho Židé řeší tak, že je tak moment, vyjasníme si situaci, která verze je platná. Vyjasní si situaci, zvolí si jednu platnou verzi, ostatní zamítnou. Ta zvolená platná verze, kterou zvolili Židé podle Crosse, je ta, která z Vatikantika se skoluje, ta, která ústí do Leningradského kodexu, a je to ta verze, kterou Židé používají dnes. Crosse říká, křesťané používali řecký starý zákon, takže opisovali Septuagintu, proto se nám dochovala Septuaginta díky křesťanům. No a Samaritáni si používají svůj Pentateuch, samarský, a to je ta třetí verze, která se dochovala. Podle Crosse je naprosto logické, že všechny ostatní zanikly, protože nikdo kdo by je opisoval. Židé si zvolili jednu verzi, Samařané druhou, křesťané třetí, zbytek nikoho nezajímal, není opisován. Znači není to. Nedošlo by k tomu nějakým úmyslným potlačením, ale prostě ztrátou zájmu. Emmanuel Kopp. Jmenuje to, jeden z předních textových kritiků Starého zákona, má navíc jiný názor. Říká,
nejjednodušší v podstatě, ale výsledek je méně líbivý většinou. Na Qumránu neexistovaly tři jasné verze. Říká Cross, když hovoří o babylonské verzi, judské verzi a egyptské verzi, tak je příliš svázaný těmi třemi verzemi, které známe dnes, které se potom přežily. Ve skutečnosti v Qumránu neexistovaly tři verze. Existuje množina různých verzí. Co, to se říká, co skoro, co rukopis, to jiná verze. Na opisování bylo často volné a kreativní. To znamená, že autor tam opisovač, některý opisovač opsal přesně text, tak jak ho měl před sebou, jiný si něco připsal, jiný to okomentoval, že ten text stále žije a stále se mění. Čili nevznikají tady žádné skupiny textů dohromady. A teprve v jistém okamžiku, z těch mnoha verzí, které žijí svým vlastním životem, neustále se mění, tak nějaká náboženská skupina řekne, tento text se stává základní, my ho chceme tak, jak je, a nechceme, aby se měnil. Tečka. V tom okamžiku ten jeden z těch mnoha textů je zafixovaný a už je opisovaný přesně, striktně tak, jak máme. A už se nemění. No a to je, pak už to pokračuje de facto stejně jako u Krose. Židé toto udělali v jeden okamžik s jednou verzí, samařané v jeden okamžik s druhou verzí, křesťané s třetí verzí. Ostatní verze opět za války se nebyly předmětem zájmu. V podstatě se liší Kros a Emanuel Toff tím, že Emanuel Toff odmítá hovořit o tom, že by existovaly tři verze jasně specifické, jasně vymezené, specifikované už v době Qumránu. Emanuel Toff říká, vznikají až po Qumránu. V době Qumránu prostě Židé používají tuto verzi, chvilkovou verzi a nevadí jim to. Tak, to byla ta první otázka, jak k tomu došlo. Máte vyjezdání verze, která se vám líbí víc, v podstatě nevím i další, ale... Druhá otázka, jak došlo k tomu, že z těch mnoha verzí máme teda jednu. Už jsme to zmínili. V podstatě každá ta náboženská skupina si zvolila jednu verzi, ostatní nebyli tím jeden zájmu. Províkat symbolu židovskou vězdu znáte, křesťanský kříž, symbol křesťanský znáte, na ty vlnovky je, no, ty smyčky, to je značka, která se v textové kritice používá pro označení samařského pentateuchu. Takže, jelikož jsem poslal nějaký symbol pro samařany, použil jsem to. Jako doklad pro to, proč k tomu vzniklo, proč vlastně Židé přestali respektovat to množství verzí a proč si zvolili jenom jednu. Říká se, nejčastější teorie, která to vysvětluje, je, že za to může promít druhá židovská válka. To znamená, na konci prvního století před Kristem, na konci prvního století po Kristu a na začátku druhého století po Kristu, Židé bojovali dvě války s Římany. Obě byly velice tvrdé, obě skončily pro Židy špatně, hlavně ta druhá. A výsledkem těchto dvou velkých židovských povstání proti Římu bylo to, že Jeruzalém byl dobyt, zničen, jeruzalemský chrám srovnán se zemí, Jeruzalém taky srovnán se zemí. Na místě Jeruzaléma vyrostlo nové pohanské město, Židům byl zakázán vstup do tohoto města, že Římané se snažili smazat památky, protože měli špatnou zkušenost s tím, že Židé se neustále bouří, dělají problémy, vymaž město vrchu zemského, prostě jakoukoliv problémy zničit. Takže od toho okamžiku Židé vlastně ztrácí svou domovinu a až do poloviny 20. století žijí mimo Izrael. No, od roku 8 od první židovské války až do 20. století, potom žijí mimo až 20. století se začínají vracet na svůj vlastní stát. A v tomto okamžiku vlastně Židé, do tohoto okamžiku Židé měli chrám, měli kult, měli obyt. Znáte to z Nového zákona, to jich znám. A pozor, náboženská pozornost Židů se neustále vztahuje nějakým způsobem k chrámu. Chrám ztrácí. Už nemají ani krále jako kdysi, nemají ani chrám. Co spojuje všechny Židy? Kniha, text. Jak, koho může spojovat kniha, která nemá jasný text?
Těžko. V tomto okamžiku říká se, vzniká potřeba ujednotit si, jaký text vlastně čteme. Že které knihy to budou, které knihy patří do starého zákona, které ne, první otázka. A druhá otázka, chceme jeden jediný text, který bude společný pro všechny ženy. Čili vyjasníme si, který to bude. Ať už je to kterýkoliv, jo, bude to jeden. Ostatní se přestávají opisovat. Křesťané v této době vznikají také, paralelně jako tento svět židovský, přijímají řeckou verzi. Proč? To už jsme řekli. Je to proto, že křesťané hovoří řecky, hebrejsky nehovoří, a přijímají řecký text starého zákona. Že pochází z jiného originálu, to nikdo neřeší. A samozřejmě si jdou židovská sekta, má stejné problémy jako židé, si jdou vlastním směrem volit si jednu z těch verzí. Ale k tomu, k té selekci došlo pravděpodobně někdy během 1. století po Kristu. A od toho okamžiku se všechny ostatní ztrácí. Nepřímým důkazem pro to jsou právě ty nálezy z těch dalších lokalit. Říkal jsem na začátku to Qumran, ale jsou to i Masada, pevnost Masada, Wadi Burabalat, Nahal Her, další lokality, které jsou z konce 1. století po Kristu a z 2. století po Kristu, právě z této doby. A všechny texty biblické nalezené v těchto lokalitách jsou už ten jeden jediný hebrejský text, který známe my. A říká se, tady už došlo k té selekci, tady už byly všechny ostatní verze opuštěné, zůstává jedna. A může to být náhoda, že se nám na těchto lokalitách zachovaly pouze tyto texty. Nicméně, je to takový přímý důkaz. Tak. Budeme končit. Měli jsme před sebou krátké představení toho, jak všelijak mohl vypadat z toho zákonní text, kolik verzí existovalo, kolik verzí existuje. A teď je otázka, co s tím, co to znamená. Co to znamená pro nás, když my dnes překládáme starý zákon? Čili otázka je, co z toho, z těch všech verzí originál? My nemáme rukopisy prvních autorů, ale o to by ani nešlo. Když se podíváme na dopisy svatého Pavla, novozákonní text, dokážeme si dost dobře představit, co to je originál. Pavel napíše dopis, to je originál, ten se opisuje. Když ten text rekonstruujeme, tak víme, k čemu směřujeme, k tomu, co napsal Pavel. I tady byste dalo rozpolemizovat, nicméně zjednodušeně, ta představa originálu tam nějaká je. Problém starozákonních textů je, že my nevíme, kdo je napsal. A my nevíme ani pořádně, nevíme. Musíme si ujasnit vůbec, co máme na mysli tím originálem. Z té přehršle textu, která jsme našla v Qumránu, která je ta filozofka pravá, která nás zajímá, kterou budeme překládat. Víme, že existovalo více verzí, které by opisovaly, vyplňovány a tak dále. Stejně jako u toho Robinsona Crusoe. Každý ten text z literárního hlediska je samostatné dílo. Pokud opisovač připojí kapitolu, vytváří novou Tóru, novou knihu Jeremiáš, kterou mění k obrazu svému, podle toho, jak on teď rozumí. Je to takový malý pleva, který si mění Robinsona podle sebe. Můžete říct, je to špatná kopie, je to špatný plagiát. Ale můžete říct, je to samostatné pěkné literární dílo. Čili z hlediska literárního pohledu, z toho literárního pohledu, každý ten text v Qumránu je originál. Má nějakého autora, který k tomu textu chtěl dát nějakou podobu. Problém je pouze v okamžiku, kdy nějaká náboženská skupina, ať už Židé, samozřejmě křesťané různých církví, potom také další věc, je nucená zvolit si jednu z těchto verzí za tu, kterou bude překladat, kterou bude považovat za závaznou. A toto rozhodnutí za tuto náboženskou skupinu neudělá žádný literární vědec, který by ten text zrekonstruoval a řekl, toto je originál. Všechno z toho je v podstatě originál. To rozhodnutí musí být, jak to říct pěkně, autoritativní,
dogmatické v tom dobrém slova smyslu. Je to rozhodnutí autority, která volí nějaký text a říká, tento text je ten, který je originální. Když se na to podíváte z hlediska vzniku textu, tak tím pádem se říká, všechny zásahy do tohoto textu do této doby jsou inspirované. Všechny zásahy do textu od této doby dál jsou chyby. Ale dokdy je to inspirované a kdy je to chyba, určuje autorita. Bohužel, nic jiného. To je právě ten rozdíl mezi tím, co já říkám pro sebe, co literární originál a náboženský originál. Literární originál to je všechno. A náboženský originál je ta verze, kterou náboženské společnosti přijme a kterým se cítí vázanou, který překládá. Teď je otázka, tato otázka je hodně dost nevyjasněná. V křesťanských církvích se momentálně za tento náboženský originál považuje Leningradský kodex. Ale máme tady momentálně tendence v poslední roky udělat to, co se udělalo u Nového zákona, už mnohem dřív, totiž rekonstruovat tu nejstarší možnou verzi. Porovnat všechny dostupné rukopisy, ani křesťanské, a zjistit, jak vypadal společný předek všech, pokud existoval. A to považovat za originál a to překládat. Bude to ještě pár roků, desetiletí potrvalo, než to vznikne, ale ta tendence to je, na tom kolektivu se pracuje. A otázka, jestli se ujme. A jestli se ujme, bude zase záležet na rozhodnutí možná autority. A ještě si dovolím tu doplnit jednou poslední věc, totiž jak se stalo, že křesťané pro ní staletí používali především řecký starý zákon a že najednou západní církev používá hebrejský. Může za to víceméně svatý Jeroným, který byl pověřený na přelomu 4. a 5. století před Kristem papežem Damasem, aby zrevidoval ten chaotický latinský překlad, který tedy existoval. A Jeroným, ten překlad, který existoval do té doby a se kterým papež Damasus nebyl spokojený, byl na základě řeckého textu, na základě Septuaginty. To byl překlad z řečtiny. Křesťané používali řecký text. Jeroným začal revizi na základě řečtiny. Potom začal první vlastní překlady starého zákona, řekl si, nemá cenu to revidovat, radši to znovu přeložím, zase z řečtiny. Až se přestěhoval do Betléma, já říkám trošku úsměvně v uvozovkách, protože se zadarovou objevil, že existuje hebrejština, naučil se hebrejsky u židů, odsunul všechno, co přeložil z řečtiny a začal překládat z hebrejštiny. A byla to volba Jeronýmova. Nikdo ho do toho nenutil a Jeroným se narazil na velký odpor mezi křesťany, mezi tehdejšími, protože udělal něco, co do té doby de facto nikdo nedělal. Ten odpor proti němu byl naprosto logický. Svatý Augustin například, ten současník, s ním měl se tím diskuze o tom, mimojeně o tomto. Křesťané používají řecký text. Proč jednou ty Jeronýmy používáš jiný? Co nás zajímají Židé? My křesťané máme dát Ducha Svatého, my přece víme, co je Boží slovo, ne? My vždycky používáme řecký text. Proč hebrejský? Nicméně Jeroným přeložil z hebrejštiny, papež Damasus, a to je asi to nejdůležitější, ho tento text doporučil, protože si ho objednal. A během několika století tento Jeronýmův překlad z hebrejštiny vytlačil postupně, ale ne automaticky, ten starší z řečtiny. Takže v podstatě za to, že my máme hebrejský text, může svévole jednoho jediného člověka. I tak by se to dá říct. Takže to víceméně trošku náhoda. Mohli jsme dodnes používat, kdybychom zůstali u staroslovenštiny, dost dobře bychom dodnes používali staroslovenský text nebo řeckou předlohu. Určitě co se týká Čech, tak tam v podstatě volba mezi Byzancí a Římem je mimo jiné z tohoto hlediska volba mezi dvěma verzemi starého zákona. Takže úplně na závěr, co bych si přál, možná byste si odnesli, je vůbec položit si tu otázku, když čteme starý zákon, odkud se bere, kde je originál. Originál nemáme, překládáme to z nějakého dochovaného popisu, tedy jeden z mnoha.
jo, předností, jo, nevýhody, jaké jsou další možnosti a i to vědomí, proč čekáváme z toho jednoho a ne z těch ostatních. To je z mé strany všechno, takže hodinka za námi. Internetu, není to moje fotka, je to samaritánský kněz se samaritánským pentateukem. Tak pane, to jsme napsáno na útku? To bude v popise. Tak kdybyste se chtěli zeptat, tak máte prostor. V tom datování teda se trošku přehlédl, že když říkáte, že ten, ta Septuaginta je třetí až druhé století, Kristem? Tak potom ten Qumran by byl teda nadší. Ano. A proč by teda z tohoto časového důvodu nemohla být přece jenom tady ta verze Septuaginty považována za jakýsi teda nejoriginálnější text, ale to je jedna věc. Ale já mám taky, nevím, co jsem to teda četl, ale v tom Qumránu to nebyly čerstvé tak překlady nebo text, tam byly přece v těch džbánech, které se našly, těch jiskyní, tak to byly odložené, opotřebované svítky. Jestli se nezměnil teda ta interpretace těch nálezů. Takže to mohly být zase ještě další, zase starší verze, než ukazuje teda ten nález, nebo teda to první století, druhé století. Teď došlo tři otázky, já zkusím být jednou na druhou, kdybych první byla, první byla... Stází to, Septuaginta má nevýhody, Septuaginta je překlad. Jestliže chcete překládat do češtiny, z originálu, z hebrejštiny, tak potřebujete mít hebrejský originál. Řečený je překlad a i v překladu dochází ke změně. No. Takže Septuaginta nám říká, že existovala nějaká předloha hebrejská jiná než ta tradiční forma. Dokud nebyl Qumran, nebyl první Qumran, tak to bylo právě to velké dilema, že ten hebrejský text je z roku 1009, čili hodně mladý, ale původní jazyk, originální jazyk, originální znění. Septuaginta, kodexy jsou 4. a 5. století, o mnoho starší, ale je to překlad. A teď, co vás tě zajímá, jaký výhodě dáte přednost? Stáří? Septuagintě, nebo původnímu jazyku, knihackému kodexu. Rozumím se tady? No. To, že Septuaginta je starší... No. Já bych to ještě, ale si to povedl, protože ta Septuaginta obsahuje deuterokanonické knihy, které se nestaly potom součástí toho židovského kodexu. Teda toho, já rozumím. A co to byl za... Tak tady se dostáváme na jiné pole, to je otázka kánonu, čili z volby, které má patřit trény. Septuaginta, máte pravdu, obsahuje deuterokanonické knihy, ale obsahuje v těch kodexech ze 4. a 5. století. To jsou všechno křesťanské kodexy. My nevíme, jaké knihy používali Židé v českém překladu na přelomu litvu. My neznáme židovský kánon Septuaginty, my známe pouze křesťanské verze už. Takže, ale to je potom celá otázka kanony další, ale deuterokanonické knihy tady, jo, to jsou, není Septuaginta jako Septuaginta. Všechny kodexy, které jsou, úplně jsou křesťanské. Já mám čík, ještě nebyla jedna otázka, ještě jednu otázku. Tomu ráno, že se našli spíše teda potřebované svítky. Opotřebované. Byly to rozhodně, některé byly obsány v Qumránu, pravděpodobně, některé byly přinesené, obsány v Qumránu, některé byly napsány, ale ne ty biblické teda. Některé byly přinesené v Qumránu. Opotřebované byly samozřejmě všechny, které se používaly. Otázkou, jestli byly odloženy jako nepotřebné, nebo jestli byly používané a ukryty před nějakým nebezpečím. Otázka, proč byly odloženy. No? Nicméně, ano, originály v tom smyslu, jak to chápeme, že by tam ten biblický text vznikl, ne. Byly to všechno odpisy. Když se zeptal, často slyším od lidí, jak je možný teda, že v Biblii zůstalo teda tolik nejasností, od chyb až po nejstrašnější zločiny,
když nakonec tak pečlivě teda ta Bible byla tvořena mnoha lidmi, odborníky, a proč teda došlo teda k té šizitě teda jako těch náboženství, přesto si ještě výklad teda zřizují teda nebo prostě srozumitelně jsou pro různá náboženství jinak. A ještě si vzpomínám teda na Němce, který ti největší chybí teda jako pod značkou NVRS, myslím, že si to jmenuje, opravovali teda tak strašné věci, které tam uváděli v některých knihách a které jsou vydávány dneska teda dost velké množství. A zajímavé je, že to vydávali Slováci, Moláci i Angličané. Jak je to všechno možné? Když máte náboženský text, když se týká pozemí, co týká Koránu a Čukrtinu, nezáleží na tom, co v tom textu stojí, ale jak ho interpretujeme. Křesťanské círky mají víceméně stejnou Bibli. To, čím se liší, je způsob výkladu toho textu. Různé protestantské círky, evangelikální círky, katolické círky, pravoslavné círky, orientální círky a tak dále, mají víceméně stejný stejnou Bibli, což je těmi rozhodnými tady, těmi dalšími, ale to, čím se liší, je způsob, jak ten text interpretuje. Vy můžete interpretovat Korán tak, že budete pacifista, a můžete interpretovat Korán tak, že budete vraždit každý den 10 lidí. To tež je Bible. Vždycky ten text náboženský, to se netýká tady jenom Bible, je předávaný tou nějakou komunitou, která spolu s tím textem dává interpretační klíč. Říká, jak ten text číst jako interpretovat. Čili ty chyby při interpretaci jsou chyby interpretační. Za to ten text nemůže. Text je text. Jo? A i text o tom, o násilí, lze interpretovat tak, že půjdu vraždit, nebo tak, že jako islámský džihad, mnoho muslimů, řekl bych většina, řekne, džihad je boj člověka s vlastními neřestmi. Primárně, hlavní, jo? Na prvním místě. Že z toho někdo udělá svatou válku proti nevěřícím, to je jeho interpretační problém. No? I válku lze interpretovat jiným způsobem. No, ale to není problém textu, to je problém interpretace. Ještě takovou mini otázku. Tam právě v Biblii se objevují teda i některé texty na stejné téma, jako kdyby to vyjadřovaly dvě osoby. A přitom se kolikrát jedná o rozporuplné teda odpovědi a pravdy. Já bych vám úplně stejnou odpovědě potrhnul. Záleží na způsobu interpretace toho textu. Vy si tam uvidíte rozpor, nebo ne? No ne, někdo mluvil s Bohem, někdo ne, někdo viděl Boha, někdo se ne, a celá řada teda podstatných věcí, které těžko je vysvětlit normálně. V Novém zákoně máte dva rozhodmeny Ježíši Krista. Matouš, Lukáš. Nikdy je nedáte dohromady. Matouš říká, že dědeček pro dědeček se jmenuje tak, Lukáš říká, že se jmenuje jinak. Nesmluvil se na jména, ale to je z mého pohledu jeden z nejlepších ukázek toho, jak si Bible sama. To není o to Bible vůči přírodní věda, Bible vůči historii, to je Bible proti Biblii. Záleží na tom, proč ten text čtete a proč ho považujete za pravdivý. Pokud to považujete za pravdivý v tom, že říká věci přesně tak, jak jsou, pak máte problém. Děkuji. Ale to je otázka pravdivosti písma je na celou naši přednášku minimálně jednu. No? To jsou takové jakože odpovědi hodně hrubé, hodně jako narozené ve vysvětlení. Čili... Děkuji. Dá se říct, co to byl za text nalezený v Jeruzalémě, o čem mluví kniha Nehemiáš Ezdráš, že se nalezla se kniha, to byla asi pět Mojžišovi nebo něco jiného? My to nevíme. V paní Ezdráši se říká, že by to mohl být celý Pentateuch, ale pochybuje se o tom celý nakonec. Zase, že by to mohla být část Pentateuchu, nějaký zákon, jistě z Levitiku zákon, či druhá polovina Levitiku, možná, neví se to. Ale páté století, nebo které to bylo? Páté století.
Bible se vlastně vysvětluje Bibli, tam máte podtexty a můžete je dohledat a zjistit, no, co vlastně ta Bible vysvětluje, jo, v té pasáži. Ale spíš mě zajímalo rozdíl mezi královskou Biblí a ekumenickou, kde vlastně změnili ten sobotní, který prochází celou Biblí, kdy pan Ježíš šel do na den sváteční. Jo? To, jako, je jasný vždycky z kontextu, že je to sobota, jo? Ale... Hebrejský termín šabat může označovat sobotu, ale i sváteční den. Na více místech starého zákona neoznačuje sobotu, ale skutečně sváteční den. Tak není nutně ten sedmý den jako sobota. Označuje sobotu. Prosím. Sváteční den byl s malým s. Hebrejská nezná velká malá písna. Zná. Hebrejská nezná velká malá písna. Zná. Hebrejština, originál, bez nás. Originál. Tam je šabat, a vy nevíte, je to sváteční den, ten sedmý den v týdnu, což je sváteční den. Nebo je to jiný typ svátečního dne. No? Máte den pracovního volna, a vy nevíte, jestli to je neděle, nebo jiný státní svátek. Ale od začátku stoloučení byla věcená sobota. To je jeden z desátečních dnů. No, jde o to, že ten termín hebrejský šabat může mít víc významů. No, každopádně to, že křesťané staví neděli, není problém Bible. To je problém křesťanství, no, to vzniká později, to není zákon přímo. Nicméně, pokud hovoříme o překladu, jestli to šabat přeložíte jako sobota nebo sváteční den, tak sváteční den je přesnější termín. Ten sváteční den tam dali katolici, jo, do Bible. Je to možné, ale protože je to překládali katolici, a oni by to dali do celé Bible, ale do nového zákona to dát nemohli, protože jich tam bylo víc na překladu. Jako víc církví se na tom podívalo. Se zmínil v hebrejském překladu svatého Jeronima, což by někdy pocházelo, řekněme, ze 4. století. Kde se ztratili ty další překlady? Jak které no tak on udělal z té hebrejské překlady v podstatě pro potřeby křesťanů. Ano. Ten překlad byl asi, pokud tomu rozumím, přijat. A pak se přepisoval možná, nebo působil určitou dobu. On je... Až do, v podstatě byl do poloviny 20. století se používal. A my se ptáte na co? Lidé se ztratili? Jaké otázky, prosím? Za dobu se to používal. Jeronimovy překlady se používaly vlastně v katolické církvi až do poloviny 20. století. De facto závazně do roku 1943. A pak tam teda ty řecké příklady, nebo ten denní verze, se používal kým? Ten používali jak katoličtí biblisté pro studium písma, protestanté a potom protestanté a evangelikální církve. No? Ale tady rozlišujeme potřebu pro studium písma, složit denní hebrejský kodex, možná hebrejský text, ale v katolické církvi pro kázání, pro oficiální výklad slouží latinský překlad. Až do poloviny 20. století, což je v podstatě autoritativní rozhodnutí. Nicméně ten latinský překlad, to je výhoda, je pořízený ze stejného typu starého zákona, jako je leningradský kodex, takže tam naštěstí nedochází k zásadním rozdílům. Kdyby vulgáta, to jenom mluvám, byla přeložena z řeckého textu, bude tam velký problém. Naštěstí nedostává. Já jsem se chtěl vrátit k té vaší otázce, nebo k té tezi, že určitou naději dává rekonstrukce toho předpokládaného originálu na základě těch produkovaných rukopisů, takže dá postupnou pečlivou prací textově kritickou se může dospět k jakési verzi, která by nahradila to stávající vydávání určité, jako třeba leningradského kodexu. Současně jste se zmínil o tom, o důležitosti interpretace.
A mě teď zajímá, jak se jako starozákonní koukáte právě na roli interpretace při té textově kritické práci. A jestli vám to vyznívá tak, že existuje naděje na určitou jako zhodu, tak aby touto rekonstrukcí a jako společnou prací všech se došlo k rekonstrukci jedné. A nebo jestli logika věcí je v tom, že do samotné textově kritické práce se bude promítat ta interpretace, protože to je jeden ze způsobů, jak pracovat. Takže touto rekonstrukcí dojdeme k více originálům než jedno. Tak já bych prostě to slovo naděje. Já si strašně vážím textově kritiku, protože to, co oni nosí v hlavě, to jsou úplně nedostižné nevlastní. Emanuel, jsou úžasně vidí v tomto smyslu. Nicméně já nejsem přítelem textové kritiky, která by vytvářela předlohu k překladům a k interpretaci. Protože je to příklad nového zákona, můj kolega Julius Pavelčík občas má tu tendenci, že chodí po fakultě s hezkým novým zákonem, mává jim a říká, za toto já odmítám umřít. Proč? Protože nový zákon je na tom trošičku jinak než starý zákon a dneska se nepoužívá přítisk jednoho kodexu. Ale používá se rekonstruovaný. A on říká, pokud něco není Boží slovo, tak je to ta rekonstrukce. To je text odhlasovaný několika lidmi. Čili pokud, kdybychom se vzali nějaký z těch různých kodexů, které existují, tak my víme, že ano, není to originál, ale přinejmenším je to text, který nějaké církevní křesťanské společenství používalo jako při liturgii, jako Boží slovo. A ten odhlasovaný text je jakýsi hybrid, který nikdy neexistoval. A je to snaha přiblížit se k originálu. Ano, dostaneme se do, dejme tomu, druhého století a dál už stejně nemůžeme k originálu. A u starého zákona mám ještě větší skepsi. Protože i když připustíme, že pomocí textové kritiky se dobereme nějakého společného předka jednoho, což je otázka, jestli se textové kritici zhodnou na ten jeden první, což pro mě se nezhodnou, tak stejně postává ta otázka, jestli toto budeme považovat za ten liturgický, za ten náboženský originál. To, že to je nejstarší verze, neznamená, že to je ta platná verze. To bychom mohli, tady vadím rád příklad jiný starověký eposu o Gilgamešovi. Eposu o Gilgamešovi, ty nejstarší dochované texty, které máme, jsou ze Sumeru a jsou to samostatná vyprávění o Gilgamešovi, která netvoří žádný celek, samostatná vyprávění. Pak je několik verzí, starobabylonská, poslední je novoasyrská, a to už jsou celé eposy, a každý je jinačí. A když se vydává takzvaný standardní text Gilgameše, tak se používá ta nejmladší verze, asyrská, protože je nejúplnější. No. Ale to znamená, že my kdybychom rekonstruovali nejstarší verzi Gilgameše, dojdeme do Sumeru. A ten sumerský Gilgameš něco úplně jiného než ten asyrský. A nás zajímá třeba ten asyrský zrovna. Takže ona je otázka, ano, možná bychom se dostali u toho starého zákona do nejstarší rekonstruovatelné podoby toho textu, ale otázkou je, jestli to je originál nebo předchozí stádium toho posádného textu. Takže já cítě to zajímavá práce, ale já trošku ve skrytu duši doufám, že se nedožiju toho, že tento rekonstruovaný text nahradí leningradský kodex. No, ale nikdecký projekt srák. No, otázka té interpretace potom... Já nevím, jak funguje textová kritika v tom smyslu, že teoreticky, ale nikdy jsem ji neskoušel, že nemám tušení, jak moc tam vstupuje předporozumění textu a interpretace. Doufám, že minimálně, ale nedokážu to posunout. Já z té novozákonní praxe bych řekl, že dost, ale to je to, zase nemůžu mluvit do toho starého. Ještě bych chtěl připomenout kralický překlad, ti, co překládali, tak věřili, že ten jejich překlad je inspirován Duchem Svatým. Čili tady můžeme úplně odhlédnout do takových detailů, které ti kritikové, teda textoví, třeba na tom trvají, anebo by na tom, no prostě to není to závazný, ale
Ta interpretace potom, anebo teda, když pracovali ti kralští překladatelé na tom příkladu, tak ta inspirace Duchem Svatým pro ně byla takovým přesvědčením, že se to přenáší dodnes na generace teda těch našich protestantských bratří a proto oni pořád ještě používají kralický text, když trochu vylepšený, a odmítají třeba ten ekumenický, nebo tak, nepoužívají. Ekumenický překlad tvrdí o tom, že ten inspirovaný není, ale takže potom ty úpravy kritické, teda úpravy toho textu nebo hledání, to původní znění, možná, že není to tak strašně důležitý, že bude. Ten ekumenický překlad, pozor, je primárně iniciativou protestantských církví. Tam katolická církev vstupuje až v druhém okamžiku. Primárně protestantská iniciativa. A svýká inspirovanosti překladatelů, tak to i Augustin považoval Septuagintu za inspirovanou, nejen on. Což to legitimovalo právě to, že ano, není to originál, ale je to inspirovaný překlad. Ano. Ale pokud vím, tak že ty inspirovaný překlady dneska jsem se nesetkal s nikým, kdo by zastával inspirovanost překladu. Zvláště v protestantských církvích. Či to, co říkáte, nevím, je to otázka osobní zkušenosti, já neznám nikdo, to neznamená, že neexistuje. Ale i z textů, z článků, z knih a tak dále, nesetkal jsem se s tím nikdy, že by dneska to neznamenal. Oni zase tak od nich slyšeli, ale je to možné, je to otázka osmání. Slyšel jsem, že vlastně současná Bible vznikla vlastně počet knih, já jsem 72 nebo 74, vznikl v 17. století, nebo v 16. na kongresu vlastně, nebo na... Tridentském sněmu. Jo, jo. Takže to je vlastně současná Bible vznikla na tom Tridentském kongresu vlastně počet knih, ten rozsah teda. Že to není vlastně ten leningradský teda, ale... Po dvě věci, které potřebuji. Za prvé, ten Tridentský sněm nevytvořil Bibli, on pouze konstatoval už tisíc let ze jeho praxe. Ten kánon vzniká třetí, čtvrté, no, do 5. století se to mění, pak se ustaluje. A pak se vlastně pak je nějaký tisíc let stejný, víceméně. A v 16. století jako reakce na protestantská hnutí, která vyloučila některé knihy ze Starého zákona, tak Tridentský sněm z katolické pozice říká, ne, tak jak to bylo doposud těch 15 let, tak to chceme uchovat. Takže to dochází k dogmatickému definici toho, které knihy jsou součástí toho zákona, ale Tridentský sněm nevytváří ten kánon. Ono pouze vlastně v podstatě tání proti vyzní tak už politicky, nechci teda, vůči protestantskému útoku na ten kánon. Leningradský kodex, pozor, je židovský text. Používaný, to je kánon, to jsou knihy používané Židy. Katolíci jich mají víc. Takže to je zase jenom už na začátku, že deuterokanonické knihy, ty knihy, které katolíci mají navíc, v leningradském kodexu nejsou a přijímají se odinut. Ale dodnes jsou považovány víc, i když neoficiálně, tak v praxi mnoha křesťany, mnoha katolíky jsou považovány za knihy jakési druhořadé skutečně, že moc pozornosti se jim ani nedává, nevěnuje, jsou to většinou ty nejmladší knihy Starého zákona, takže říkám, ta pozornost jde hlavně na ty židovské, hebrejské. No vlastně ta kralická je, potom byla tady ta ekumenická, kterou jsi nám ukázal, a teďka je Bible na 20. století, která je nejpřesnější. Tady z těch... Z těchto tří, které byla nejmladší. Nejmladší a je kvalitně přeložená. Za starý zákon vůči ní mám velké rezervy, protože... Je tam desatero pořád. Je tam... Na některých místech je spíše doslovná. Na jiných místech je spíše volnější a vy nevíte, kdy je jaká. Kralická je spíše doslovná, ekumenická je spíše volnější. Těmi vážnými termíny řečeno. Takže víte, na čem jste. Ubyla se ty výčky. No je dobře používat to výklad.
Takže se říká starozákonníka, nevím, ze starozákonníka, jak se na to díváte? Já už nemohl být přesnější, než jste byl vy, ta neodhadnutelnost toho, té strategie na pozadí, je to, co bych tomu taky vyříkal. No, jinak máme tady víc překladů, zbytečně tam vezmeme ty tři. Kralická, ze překladů z původních jazyků vlastně 20. století je de facto je jediná. Význačná ale 20. století, kdo víc. Máte ekumenickou, máte jerozolemskou, to je sice francouzština, ale více méně jazyků. Máte český studijní překlad. Další, že jsou. Taky jsou taky dobré. Každá má své výhody, své nevýhody. Jo, jsou překlady, o kterých bych řekl, že je nedoporučuji, jsou takové, ale z těch, které jsem jmenoval, to není žádný. Jo, každý ten překlad, žádný překlad není dokonalý, vždycky musíte něco obětovat, abyste něco zdůraznili. Je lepší být víc. Takže buď je lepší porovnávat víc překladů, anebo... Proč mluvíte o Vernierském kodexu, už původně název tohoto města je San Peter? Já vím, ale ve Vernierském světě se ustálil název Vernierský kodex. Já si myslím, že jasně do dobou, protože ta doba věk, v té době byl oficiální název. Ale že dodnes zůstává ten název stále stejný, když se město přejmenovalo, nikdo nebude přepisovat ten název. Máte podpal do jestli existuje překlad do češtiny situace, který mohou dát, že existuje. Přímý překlad těchto do angličtiny najdete Septuagintu, Vulgátu asi taky, ale do češtiny. To jsou věci, které vám nikdo nepřeloží, nevydá, protože to nikdo nezapadne. Když jste hovořil o řadě těch příkladů, které jste asi zřejmě prošel, jaká je tam tendence v těch příkladů? Když jste jeho takhle, pak říkáte některé bych nedoporučil, čem je jádro to ten tendence? V podstatě zopakuju, co jsem říkal před chvilkou, já mám rád, když tento překlad může jít na škále v úzkách přesnosti, to slovo vidíš, od doslovného. To znamená, v ideálním případě jeden hebrejský termín, řecký termín přeloží jedním českým, doslovně vždycky, když se tento termín vyskytne, přeloží ho stále stejným českým termínem. Takže je to extrémně doslovný překlad. Kdy Pavel se to používá termín díky Josine, tak tento termín odpovídá českému termínu spravedlnost. A víte, že pokaždé, když se říká spravedlnost, je to tento místo, kde Pavel používá termín díky Josine. Ale problém je v tom, že pokud to takto uděláte, tak na mnoha místech ztratíte smysl toho textu. Protože například vždycky kohoutka, kohoutek může znamenat zvíře, ptáka, anebo taky kohoutek úvodovu. Pokud to zkuste z toho kohoutek přiložit na odlišku, pokaždé stejný termín. Musí být chaos. Druhý extrém, druhá kranice je, překlad, extrémně volný překlad, který zprostředkuje smysl toho textu, ale obětuje všechny slovní říčky třeba. A já mám rád, když ten překlad se na té škále nemusí být krajný, ale když se jasně vymezí, co volí a toho se drží. Špatný překlad je překlad, který podle mě, to je ta bělace tenčka, ne nějaký zásadní způsob, že to je hodně špatná, ale která je trošku nevyjasněná. Chvilku kolem, jak nevíte, na čem jste. Špatný překlad je překlad, který, smyslem překladu je zprostředkovat ten text nesrozumitelný řecký, prostě aramejský, do srozumitelného jazyka dnešního člověka. Pokud překladatel, aby takzvaně zachoval smysl, vytvoří 50 novotvorů českých, které všechny neexistují, takže ten text je zase nesrozumitelný, což je John Borunik a další, tak to je podle mě také špatný překlad. Takže podle mě jsou jisté indicie, které mě pomáhají k tomu říct, že tento překlad je špatný. Ale říct, že nějaký překlad je nejlepší,
nebo kdo ten nejlepší, to asi neexistuje. Jsou dobré překlady, přijatelné, vždycky něco vypilujete, vždycky něčemu dát přednost před něčím, jinak to nejde. A pak máte několik dobrých překladů. A potom jsou překlady, které nerespektují základní překladatelské postupy a tam potom... Tak až nerada, já už teda poslední dotyky, protože se naplňuji část, tak aby... Jestli teda ta cesta k tomu, tomu nejstaršímu textu nevede zase přes nějaký objev nějakých archeologů, tam ty oblasti se přece prochutávají dnes a denně. Kumanácké jeskyně byly nalezeny náhodně. A to pozor, vlastně v rozpětí nějakých skoro 10 let. Pokud se nemýlím, když byla nalezena první, náhodně, tak přišli archeologové. Začali to hledat. Pokud se nemýlím, během 10 let žádná z těch jeskyní nebyla nalezena archeologové. Všechny, i když tam procházeli a tak dále, byly nalezeny náhodně. Jo? Jako, to je všechno strašně otázka náhody, takže může se stát, že budeme jiný Qumran a všechny naše teorie budou jinýč. Všechny teorie pracují s tím, co máme k dispozici. No, takže ani zpětně se nemůžeme dívat na ty, kteří to měli v 17., 18., 19. století, že byli oni pracovali s těmi daty, které měli, a když jsem bezpečně díval, pročítám občas jejich texty, tak jako klobouk dolů. No, jak bys, co dokázali z těch informací, které měli. Ale archeologie je tady v tom smyslu podpora, protože někdo něco zapomněl a pojďme se vám převrátit tím pádem náš pohled na věc, protože získáte nové krát. Tak já bych poděkovala Adamovi, protože teda takhle vykládat.